Vítám vás u nového videa na kanále Zek. Tentokrát tu mám pro vás další díl ze série Top 5, ve které mám pro vás tentokrát připravené fakticky samé hodně zajímavé věci o vašem hovínku. Zní to velice neuvěřitelně a možná až bizarně, ale vaše hovínko toho vás může doopravdy hodně říct a třeba taky odhalit nějakou nemoc. Páté místo. Červené hovínko. V mnoha případech je červená stolice výsledkem vaší stravy. Pokud byste jedli řepu, rajčata nebo pili nápoje s červeným barvivem, tak takovou barvu můžete mít. Existuje však také několik zdravotních důvodů. V těchto případech červená barva pochází z krve. Může to být znak ulcerózní kolitidy, hemoroidů nebo dokonce rakoviny. Pokud ve své stolici najdete krev, tak byste měli okamžitě vyhledat lékaře. Čtvrté místo. Pevná hrouda. Barva vaší stolice není jediným znakem, že se něco s vaším tělem děje. Dalším znakem je i tvar a konzistence. Pokud je vaše stolice pevná hrouda a vypadá jako kozí bobky, tak můžete mít zácpu. Naštěstí, pokud přidáte nějaké vlákniny do vaší stravy, tak se jí postupně zbavíte. Třetí místo. Velké a hrudkovité hovínko. Pokud máte velké a hrudkovité hovínko, tak to je další příznak, že můžete mít zácpu. Existuje několik cest, jak ji můžete vyléčit. Pokud k vaší stravě přidáte ovoce a zeleninu, tak tím zmírníte zácpu. Také pokud budete hodně sportovat, tak tento problém můžete vyřešit. Každodenní cvičení anebo chození vám umožní znovu v pořádku vylučovat. Pokud vám tyto věci nepomůžou, tak můžete zkusit zajít do lékárny. Druhé místo. Tvar popraskané klobásy. Tohle je jediný typ stolice, o kterém budeme mluvit, který je považovaný za normální. Pokud vylučujete stolici ve tvaru popraskané klobásy, tak to znamená, že jste zdraví. Tohoto tvaru dosáhnete, když jíte dobře vyváženou stravu a dostatečně cvičíte. Prostě musíte chtít, aby vaše stolice měla takovýto tvar. První místo. Velmi volná stolice. Je zde několik věcí, které můžou způsobit průjem. Možná jste snědli něco špatného, což způsobilo žaludeční problémy. Žaludeční chřipka také způsobuje průjem. Pokud budete konzumovat velké množství alkoholu, také si můžete dlouho posedět na záchodě. Jestliže trpíte průjmem, tak byste měli pít spoustu tekutin, protože průjem může způsobit dehydrataci. Ale když problém přetrvává, tak byste si měli domluvit schůzku s vaším lékařem. Už jsme ale fakticky na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, byl bych rád, kdybyste moji tvorbu podpořili pátcem nahoru odběrem a sdílením. Tak se s vámi loučí Zek. Čau čau.